posledně se nám ten příběh začal utěšeně rozvíjet, a to hned po několika liních. Ježíš se tam zčistěstna objevil mezi posluchači a na křtitele, měl jakousi povolávací vizi, odešel na poušti to ujasnit, a když se z té pouště vrátil, tak to vlastně vzal za Jana křtitele, který byl mezi tím uvězněn. Tím se nám rozvíjela ta jedna linka, že Ježíš navazuje na Jana křtitele a bude se k němu ale i průběžně v tom příběhu vracet. Není to jenom tady na začátku, každý ten kritický moment, na každé té dějové křižovatce tam nějak zazní ohlas Jana křtitele. A druhá linka, která se tímhletím rozvíjí, byla, že se o něj začne zajímat ten Herodes a ta státní správa, která uvěznila Jana křtitele, ale to jsme si říkali, to přijde o něco později, nebo intenzivněji to přijde o něco později. Pak si Ježíš také vybere nějaké učedníky a založí vlastně takovou putovní rabínskou školu, dalo by se říct. Tím se nám modví další nit, totiž Ježíš a učedníci. Budeme sledovat, kolik toho pochopí z Ježíšova učení a kolik toho pochopí o něm, protože on vlastně o sobě zatím vůbec nemluví. Mluví o Božím království. A učedníci, stejně tak jako ti, s kterými se setkává, které uzdravuje, prozatím jenom věří, uvěřují tomu, co říká, ale časem si nutně musí začít klást tu otázku, kterou si už minule položili ti zákonníci. A kdo to vlastně je, že si tohle dovolí tvrdit? Kdo to vlastně je, že tohle dělá? Ale na tuhle otázku to prvé dojde, tady zatím jenom tak jako poletuje ve vzduchu. A pak jsme tam měli tu okolnost, že Ježíš, podle Marka bych skoro řekl, se prozradil, že taky dokáže uzdravit, dokonce třeba utišit posedlost. No a odpovědi na to jsou ty zástupy, teď se stává slavným, stává se celebritou, ale ty zástupy zase nejsou tak úplně zvědavé na to, co chce říkat. Takže je tam takový trošku boj mezi ním a zástupy, ty zástupy jsou takové trošku dvojznačné. No a zbývá nám ještě jedna skupina, na kterou jsme už tak trochu narazili, ještě jedna taková nitka, které jsme zatím nevěnovali pozornost, a to jsou ti zákonníci, doslova písmáci, znalci písma, a z toho zejména farizeové. A s těmi bude Ježíš diskutovat, a to je ta další linie, která se příběhem táhne. A na téhleté lince Marek ukáže, jak se postupně rozvíjí jakýsi konflikt. Já jsem o tom tolik včera nemluvil, ale kolega Hošek už to nakousl. Dvě věci. Jedna je, ekumenický překlad je skvělý v tom, že nám tak jako orientačně tam byly ty nadpisky těch jednotlivých příběhů, ale někdy je to přece jenom medvědí služba, protože jsou až příliš návodné. Tady je trošku neštěstí, že všechny tyhle ty diskuze nadepisuje slovem spor. Spor o půst, spor o sobotu, spor o tradice otců. Oni to nutně nejsou spory, to jsou diskuze. Ježíš vystupuje jako ten učitel zákona, jako ten rabín, který má své žáky, a jiní rabíni, jiní teologové s ním diskutují. Ty diskuze můžou být velmi, velmi živé, ale jsou to diskuze. Teprve někde právě přerůstají něco jiného, ale ten základ by měl být to, že oni se nepřišli hádat, oni se přišli jako podiskutovat o problémech, podiskutovat o tématech. A druhá věc, to už tady taky bylo už nakousnuté, farizové jsou ve skutečnosti také reformní hnutí, také očekávali Boží království a vzkříšení z mrtvých a hlavně byli ochotní také něco dělat. A opravdu se odvážím říct, byli to Ježíšovi spojenci a oni jeho brali jako svého. Z toho zase musíme vyjít. A tím víc je potom, že si čím dál tím zjistí, že si v některých věcech nerozumí, že ten Ježíš, který je přece jejich, tak jako říká něco jiného, než by čekali, a něco, co je někdy i záměrně provokuje. A
Marek dokáže ukázat, jak se to vyvíjí postupně. Tady to, co nám tam visí jakoby od včerejška, to je z toho příběhu o uzdravení ochrnutého. Tam si vlastně jenom v duchu kladou otázku, jestli tohle už není přes hranu. Když Ježíš místo, aby hned uzdravil, tak suverénně vyhlašuje Boží odpuštění hříchů. O kousek dál, to už jsme taky probírali, Ježíš mezi své učedníky přizve celníka, Lévyho, tedy někoho, kdo ale určitě nežije podle Boží vůle. A tam se farizové ptají už na hlas učedníků, ale spíš si jen ujasňují, co to má znamenat a proč Ježíš něco takového dělá. Že to není spor, není to útok na něj. Ujasnilo si trošku překvapeně, se ptají těch učedníků, proč má zapotřebí chodit s takovými lidmi na hostinu a proč se od nich nechá pozvat. A v dalším příběhu, který tam navazuje zrovna, se ptají, jak to mají Ježíšovi učedníci s půstem, jestli se taky někdy postí. Ale i tohle je spíš informativní otázka. Tady zase ekumenický překlad trošku ujel, že tam má to jak to. No, šlo by to možná diaty, ale spíš proč? No, otázka je proč? Proč se tví učedníci nepostí? Ten význam, jak to mají s postem? Janovci se postí, mají svůj půst bezvídný nějaký, kdy se postí, farizové se postí. Jak to je s těma učedníkama Ježíšovýma? Se někdy postíte nebo nepostíte? A jako když řeknou, že ne, tak to vezmu. Tam, to není útok zase. Jo. Teprve pak přijdou v rychlém sledu dvě diskuze, které se hodně vyostří. Nejdřív to, co nám ekumenka nadepisuje jako spor o sobotu. Učedníci procházejí v sobotu přes pole a nasnídají se. Vezmou si z toho pole, najedí se těch zeren. A protože je to v sobotu, tak ti farizeové namítnou, tohle by přece neměli. To je porušení soboty. Jo, ale zase, než to vezmeme šmahem, všimněte si, oni procházejí přes pole v sobotu, nevím, jak to bylo daleko, jestli to byl ten povolený počet kroků nebo ne, možná, jo, ale ti farizové taky. Oni prostě jsou někde, kde nebyla synagoga, procházejí přes pole, aby došli do té synagogy a to problém není. Jo, to ti farizové zkousnou, že to má smysl, tak se do té synagogy prostě musí jít i v sobotu prostě dojít. Jo. Ta námitka farizeů není, že si berou z cizího, to je dovoleno. Jako není dovoleno někomu sklidit pole, ale najíst se z toho, když tu kolem bylo možné. Problém je to, že když vybírají ty zrnka z toho klasu, tak to je vlastně práce. Normálně se dělá cepem ve velkým, tak to je určitě práce, ale oni to domýšlejí do těch podrobností, tohle je už práce. Jo? Podobně, ale to tady Hošek zmiňoval, to není z Marka, takový to, když dávají ty desátky z máty kopru a co je to třetí? Kmínu. To není o tom, že by byli velkopěstitelé máty a kopru, ale o tom, že mají na zahrádce bylinky, když si doma za oknem pěstují v květináči bylinky a že z úrody se přece dává desátek, takže prostě z tý máty každý desátý lísteček dávají opravdu. Takže jdou takhle do důsledku. Čili tady jdou taky do důsledku a Ježíš jim odpoví, zaprvé jim odpoví, že sobota je tady pro člověka a ne člověk pro sobotu. To je takové zásadní, ale pak je tam takový jako zajímavý pošťouchnutí už první, kdy dá příklad Davida a jeho družiny, kdy kněz Ebiatar jim dal chleby, které byly určeny jenom oběti a pro kněze, protože měli hlad a protože byli jako na útěku před Saulem a vyhladověli. Tam taky porušili
přikázání, porušili pravidla. Všem ten příklad má trošku, jako bych řekl, nedokonalost v tom, že tam šlo o život, když to tady se zapomněli nasnídat. Nebo nestihli. No, je to jako úplně jiná, jiný level. A jediný, kde by to tak jako štimovalo, by bylo, když že jako Ježíš se přirovnává k Davidovi. Což jako posléze ano, ale to oni nemůžou tušit. A hned na to přijde ten včera už rozebíraná kontroverze, kdy dojdou do té synagogy a Ježíš už tam, oni už tam teda čekají, jestli uzdraví toho s tou ochrnutou rukou a on jim ho teda uzdraví. Jo, tam čekají, jak se k tomu zachová. A zase ta argumentace je hezká, ale zase nesedí úplně. Jo, jestli je dovoleno v sobotu život zachraňovat nebo ničit, tady nejde o zachraňování života, ten člověk tu uschlou ruku měl zřejmě už díl a klidně by vydržel do večera, když skončí sobota. No, tady nešlo o záchranu života. Ale Ježíš to takhle vyhrotí. Jo. A v tomhletom případě tam už jako obě strany čekali na to, jako, že se pohádat chtějí a ti farizové výjdou ven a jsou tak jako rozžávení do běla, že se domlouvají, jak by mu nejradši zakroutili krkem, jak by ho nejradši zabili. Dokonce se domlouvají s Herodiány, a to by bylo na dlouho, kdo vlastně byli Herodiáni, jestli to byla jiná skupina, kterým se takhle posměšně říkalo, nebo jestli to byli lidi od Heroda, to pořádně nevíme. Ale prostě tady se domlouvají, že už by toho Ježíše zabili. Čili tady vidíte, že takhle si vlastně takhle se postupně rozchází ještě i s těmi spojenci, kteří mu jako nejvíc rozuměli, kteří mu naslouchají. Ale teď bych to trošku korigoval. Tady opravdu je vytočil na nejvyšší míru a oni by ho nejradši zabili, což si přinejmenším Marek krásně vychutná, protože když se ptal, jestli je dovolen v sobotu zachraňovat život nebo ho ničit a oni teď jako z té své zbožnosti by ten život ničili, to přece jako v sobotu tuplem nejde, jo, jako uzdravit, to jim vadí a domlouvat se, jak někoho zabijou, to jim nevadí. No, čili tady se to vyhrotilo hodně, ale a tady Marek ukázal, jak se to v tom příběhu takhle vyhrocuje, jo, ale další den se klidně přijdou zeptat, jak to Ježíš vidí s tím manželstvím a je to vůbec jako pokojný rozhovor, anebo se přijdou zeptat, jak to je s tím umýváním rukou a podobně. Prostě oni zase vychladnou a zase přijdou. A hlavně mu jako naslouchají. Oni jsou vytočení, protože poslouchají. Markovi se povede to, že nás jako převeze v tom, že tady vidíme, jak se stupňuje nějaký konflikt. Tušíme, že to dopadne špatně, ale to, jak to dopadne špatně, tak toho zabije někdo úplně jiný. Jo, to v tom Jeruzalémě potom farizové jako vyšumí, tam jako se drží zpátky a spíš na Ježíšově straně zřejmě. A ti, s kterými se Ježíš dostane do konfliktu, budou ti z toho chrámu. Velekněží. Úplně jiná sorta a úplně jiné problémy. Jo, čili tady se stupně nějaký konflikt, ale ten nevyústí do toho dramatu na konci, tam do toho vyústí něco jiného. Taková aspoň ochutnávka toho, že v tom Jeruzalémě to bude někdo jiný a o něčem jiném, že ti galilejští, přinejmenším galilejští farizové jsou někdo jiný než ti, co po Ježíšovi půjdou v Jeruzalémě. To máme ve 3. kapitole. Zákonníci, kteří přišli z Jeruzaléma, říkali, je posedlý Belzebulem, ve jménu knížete démonu vyhání démony. To je hodně zákeřné obvinění, že se upsal ďáblu, protože jak se tomu chcete bránit? Čím víc se budete zaklínat, že s nečistými silami nemáte nic společného, tím víc to bude vypadat, že asi ano, nebo že byste vyvolali ďábla, aby vám dosvědčil, že se s váma nespojil, tak tuhle nebude věřit. To je záměrně
hodně zákeřné obvinění, kterému se skoro nedá bránit. Ježíš se tomu dokáže jaksi racionálně bránit, ale taky ho to hodně naštve, dokonce tam vyhrožuje, to je něco jako hřích proti Duchu Svatému, ať si s tímhletím dají pozor. Ale v tenhle momentě zajímá ta drobná zmínka zákonníci, kteří přišli z Jeruzaléma. Tohle by ti galilejští neudělali, aspoň podle Marka. Ti galilejští mu naslouchají a záleží jim na tom, co říká tady těmhletěm. Nezáleží na tom, co jak to je vlastně dohromady, jak je to ve skutečnosti, tihleti budou jenom potom jako diskvalifikovat, jako znemožnit před lidma, jak jim ho vzít. Jo? A co je zajímavé, když to zní vlastně hodně krutě, když to domyslíte, tak Marek tenhle ten příběh, ty zákonníky, kteří ho takhle křivě obviní, tak diskvalifikují, tak spojí s tím, že si pro něj tak přišla jeho rodina. S tím, že se pomátl a že si ho odvedeme domů. Promiňte, neposlouchejte ho, to tak nemyslím, že si ho odvedeme domů. Zase to hodně připomíná toho Dona Kichota, mimochodem. Ale v obojí je to způsob, jak vlastně neposlouchat. Ti jedni to s ním myslí špatně, ti druzi, ta rodina ti to s ním zřejmě myslí dobře, ale ať jedni jako neposlouchají, co vlastně říká, jenom jako ho chtějí nějak vlastně umlčet. Čili to je ta další linie, kterou jsme potřebovali přidat, diskuze a výměny názorů, ale přestože, jak jsme viděli, tak někdy můžou být i hodně vyhrocené, tak celkově se nám ten příběh rozvíjí zatím takřka idylicky. Ježíš dál chodí po těch galilejských vesnicích a městečkách, velkým městům se vyhýbá, to si všimněte, že kromě Jeruzaléma se žádný z těch příběhů neodehrává ve velkém městě, protože tam byli. To je Nazaret, to byla Sefora a Tiberias a prostě velkou města tam byly, ale těm se vyhýbá. Když je v končinách Týru a Sidonu, tak nikdy není v Týru nebo v Sidonu, ale v těch vesnicích okolo a podobně. Dál beseduje s rybáři, nechává se zvát lidmi, se kterými se jiní radši nebaví, diskutuje i s farizeji, kam se pohne, má v patách zástupy. Jenom s těmi farizeji si občas přestává tak úplně rozumět a ty zástupy ho občas tak úplně nepustí ke slovu a učedníci ne vždycky tak úplně chápou, jak to myslí. Takže to takový trošku osamělý boj, jenom ty nečisté síly, jako kdyby si s ním dobře rozuměli v tom boji. Ale dneska máme před sebou takovou sérii příběhů, sérii epizod, ve kterých se ta dosavadní poklidná atmosféra najednou změní. Teď teda půjdeme do podrobného. Čtvrtá kapitola je takový to, kdy se Ježíšovi povedlo, že teda nastoupil na lodičku jako kazatelnu a mluvil celý den. A Marek nám z toho přece jenom zachoval ta podobenství, která znáte, tak je tady nebudu omílat znova rozsévače a horčišné zrno a samorostoucí zrno a tyhle ty všechny mluví k ním v podobenství, pak mezi tím mluví s učeníky o tom, proč to je pro někoho podobenství, někdo rozumí. A když přijde večer, tak řekne učeníkům, přeplavíme se naproti. To časové určení toho dne, když nastal večer, nám připadne normální, Markovi evidentně taky, ale v tom prostředí, které mluví, je to trošku nesmysl, nebo to ukazuje, že už taky mysleli jinak, protože už jsme tam zažili to, ten první den v Kafarnám třeba, že počkali do večera, kdy končí sobota. Že to židovské počítání času je, že den končí večerem, takže večer začíná ten další. Když se smrák a když skončí ten den jakože světlo, tak skončilo pondělí a večer už je úterý. Marek tohle to dodržuje, když jde o nějakou sobotu nebo když to má význam, ale když mluví za sebe, tak klidně řekne a toho dne večer, což v tom židovském počítání by. Jo, my to taky máme, jako běžně máme, že den začíná ráno, ale když jde o svátky, tak tam držíme to, že vlastně první svátek vánoční začíná na štědrý večer. Že 25. je ten svátek, ale my ho držíme 24. už večer. Že jo. Že taky jako ve svátečních věcech máme tady tohleto tradiční. Ale to je spíš na okraj. Teď nejde o to, jestli končí nebo začíná sobota, nýbrž o závěr náročného dne.
ten náročný den, v tomhle případě bylo to promlouvání k těm zástupům, které byly na břehu. To, že na večer se mají plavit někam na druhou stranu jezera, by nás mohlo překvapit, ale vzhledem k tomu, že v noci se vyjíždělo běžně na ryby, na rybolov, což bylo jejich povolání většinou, tak to nebylo nic neobvyklého. Zajímavý je spíš ten zadaný kurz k protějšímu břehu. V případě, že plují s kafarnám, tak to znamená vlastně do zahraničí. Jmenovitě do Dekapole neboli deseti městí. Přičemž ten výraz protější břeh, v případě onen břeh, může zbuzovat i další asociace a Marek si s nimi skutečně pohraje, ale to o tom se ujistíme až za chvíli. Tak opustil zástupy a vzali ho tak, jak byl v lodi a další lodi byli s nimi. Rovnou tak, jak mluví z té lodi, tak s ním učedníci začnou odplouvat. Ti nejbližší učedníci jsou bez pochyby na lodi. Marek nepředpokládá, že by si Ježíš sám odrazil tu loď od břehu a udržovali v té patřičné vzdálenosti, na to tam má ty učedníky. Taky s nima rozmlouvá v mezičase v přestávkách těch přednášek. A potom, když tele rozkáže, tak se loď s řečníkem, ta plovoucí kazatelna, začne vzdalovat a zástupy na břehu z toho pochopí, že pokračování dneska už nebude, že dneska se skončilo. Kdybychom čekali, že teď bude mít Ježíš s učedníky soukromí, tak nás Marek upozorní, že řada vynalézavějších posluchačů už mezi tím také byla na lodích a ty ho teď následují. Ta zmínka o dalších lodích je zajímavá tím, že se tam objeví zčista jasná a stejně náhle zase se vytratí. Doteď Marek nezmínil, že by tam nějaké další lodi měly být a víckrát už je taky nezmíní. Můžeme se jen dohadovat, že v tom následujícím dramatickém sledu události sdíleli stejné problémy. Ale zase, kdybych se to chtěli domýšlet dál do nějaké aplikace pro kázání třeba, tak jako ti učedníci s Ježíšem na lodi jsou vlastně takový první obraz církve. A to, že těch lodí je tam víc, je takový trošku ekumenický první obraz církve. A různé lodi. Někteří jsou k němu blíž, mají ho tam přímo, někteří jsou aspoň takovou podá a nemají. Dostali se nám na cestu a teď. Strhla se obrovská větrná bouře a vlny se dostávaly do lodi, takže loď už začínala být plná. Tady se prostě ta doposud poklidná situace radikálně zdramatizuje. Genezarecké jezero sice není moře, ve skutečnosti je to jezero, moře tomu jenom říkali, ale natolik přece jenom je mořem, že to může být hodně nebezpečné. Natolik velké to je. On sám, tedy Ježíš, byl na zádi a spal, skoro bych řekl, spal si na polštářku. Vzbudí ho a říkají mu, učiteli, nezáleží ti na tom, že hyneme. Ti učedníci byli vlastně studenti, že jo? Studenti v rabínské škole, Ježíšovi studenti. To je i v tomhletom verši naznačeno tím, že ho oslovují didaskale, učiteli. Jinak ovšem pocházeli skoro všichni z těch rybářských osad na břehu a nejméně 4 z nich určitě byli profesionální rybáři, ti ostatní dost možná většinou taky. Čili profesionální námořníci. Pokud tito profíci řeknou, že loď jde ke dnu, tak to evidentně není jenom planý poplach nějakého suchozemského intelektuála. A teď velmi kontrastně k tomu jejich poslednímu zápasu a přípravám na nejhorší je líčeno to počínání Ježíšova. Přesně řečeno to jeho nepočínání. Ježíš celou tu dobu spí vzadu na lodi, tom polštáři. Marek nevysvětluje proč, jestli byl natolik vysílen tím celodenním potýkáním se zástupy nebo vymýšlením podobenství. Nevysvětluje ani, jak to, že ho neprobudilo zmítání lodi na vlnách a to, že už tam cáká voda. Konstatuje prostě jenom to, že ho probudili až učedníci. Čemž ono to vypadá natolik absurdně, že diskipulatele hledají nějakou analogii, něco, co by to mohlo jako naznačovat, k čemu by to přirovnali. Samozřejmě hledají ve Starém zákoně a nabízejí se v podstatě 2 takové analogie, se kterými by se dalo pracovat. Ta jedna je spíš takové úsloví, které ku podivu známe i v naší sekulární češtině, aniž bychom si to takhle propojovali spánek spravedlivého. To je
několikrát v žalmech, je to žalm 3, 6. verš, nebo žalm 4, dokonce 4, 9. verš, přísloví 3, 24. Ulehnu ústu a probudím se, neboť Hospodin mě podepírá, nebojím se davu 10 000, kteří kolem mne se kladou. Jo? Spravedlivý klidně spí, když kolem jsou nepřátelé nebo něco takového. To je jedna možnost, kde bychom mohli hledat, když Ježíš spí spánkem spravedlivého, hned tak něco neprobudí. Ta druhá možnost je Jonáš. Taky ho tady teď nemám najdeho, ale Jonáš, když je v té bouři, než bude deportován do velryby, tak taky spí, ostatní tam jako zmatkují, snaží se modlit každý ke svému bohu a nakonec probudí toho Jonáše, jestli by taky neskusil něco. Obojí se nabízí a nejde to dohromady. Jo, to jedno je spánek spravedlivého, ale Jonáš není spravedlivý. U Jonáše je to spánek zoufalce, který stejně ví, že s tím nic nenadělá, že to celé kvůli němu. Takže pokud byste chtěli hledat analogie, musíte si vybrat jednu nebo druhou. Ale já bych si vybral tu nejjednodušší možnost, že prostě byl utáhaný. Do té míry utáhaný. Takhle to vidí i třeba Martin Luther. Ten vidí, jak ten si krásně pohraje s tím, jak tady je to Ježíšovo lidství i božství. Jo, to jeho lidství, že je prostě utáhaný k smrti, utáhaný, že tam spí. To božství je v tom, že když teda už ho probudí, tak jako utiší to moře. Učedníci k němu přistoupí a ta jejich slova zní až skoro ironicky. Učiteli, nevadí ti náhodou, že umíráme. Nevadí ti, že to všechno, co jsme začali, jde teď zrovna i s námi ke dnu. Přičemž to jejich my hyneme, to je zajímavé, že vlastně ta první plurálu, to my může mít dvojí význam, buď inkluzivně nebo exkluzivně. To znamená my včetně tebe, nebo tobě nevadí, že my hyneme. Jo. Pokud by to bylo to inkluzivní, jako že ty taky hyneš, nebo že my všichni včetně tebe hyneme, tak je to otázka, nechtěl by ses taky připravovat na smrt, nebo chceš umřít ve spánku ani o tom nevědět. Nevadí ti, že umíráš? Ta druhá exkluzivní možnost by znamenala, my umíráme a ty si tady spíš, ty tady s tím nic neděláš. Ta druhá možnost by byla jednoznačně výčitkou, ale ono to jako výčitka zní obojí. Výčitka už je vlastně i v tom slovu učitel. Protože Ježíš je pro ně učitel, samozřejmě ne nějaký učitel matematiky nebo zeměpisu, ale guru, učitel života. A celé to jeho učení o životě právě v téhle chvíli prochází testem, jestli se nad ním prostě zavře voda, stejně jako nad nimi, jestli celé to povídání o Božím království, jak nezadržitelně roste, není tak trochu na nic, když se teď utopí jako koťat. No a v tomhletom příběhu teď právě nastupuje na scénu nový hráč, nový prvek, a to je smrt. To je právě to nové. Od téhle chvíli, tady si na ně sáhne smrt a od téhle chvíle v tom příběhu bude. Tady se cosi změnilo, tady si to na ně sáhlo. Od té chvíle to tam někde bude poblíž. Až dosud ne, až jsme byli na té slunné straně z ulice, Ježíš byl úspěšný kazatel, úspěšný léčitel, úspěšný provokatér těch farizeů, ochránce ztracených. Pokud s něčím měl problém, tak řekněme s přílišnou popularitou, co by za to jiní dali. Ano, farizové už jednu chvíli by ho nejradši zabili, ale jen tak, jako o tom mluvili. Tady se najednou zatáhlo, tady se na ně sáhla smrt a už to nikdy nebylo jako předtím. Což ukážu, jak to tam dál pokračuje, ale je to takový jako vděčný motiv, protože to je něco, co jako známe nebo si dokážeme představit, že člověk si žije jako tím svým poklidným životem na té slunné straně ulice a pak se něco stane, jako buď zjistí, že je nemocný, nebo někdo jiný, někdo blízký, nebo někdo umře, no se prostě něco stane a už to nikdy nebude jako dřív. A tak něco takového tady Marek dokázal jako zachytit. Doteď to bylo takový poklidný vlastně, teď se tady něco zlomilo, od téhle chvíle už tam ta smrt někde jako bude. No a teď to teda ještě pokračuje, ten příběh. Probral se, pohrozil větru a řekl moři, buď sticha, vítr ustal a nastalo veliké ticho. Tenhle ten verš je u Marka jednoznačně vrcholem příběhu, klíčovým momentem. A teď to slovo probral se, die Egert Heis. To se dá přeložit dvojím způsobem, buď jako probudil se nebo jako vstál, zatím, i v té řečtině a ještě zatím hebrejský kavama, který, no, aramejský kam, který taky má oba ty významy. Probral se, probudil se, vstal.
taky víte, že jako tohleto slovíčko souvisí s tím. Tohle slovíčko byste před pony se používal pro vzkříšení. Taky máte, že byl vzkříšen nebo vstal z mrtvých. Obě jsou varianty stejného slovesa. Překladatelsky se dá obhájit obojí, ale to, jak si to představíme, se potom trošku mění. Ekumenka volí tu patetičtější variantu, že vstal. Oni ho probudili a on vstal. Tak jak, si to tak, jak to bývá na obrázkách, se to asi viděli, většinou na těch obrázkách není na té zádi, ale z nějakého důvodu přijde nám přijde tam jako se tyčí na té lodi, jako šlehán tím větrem a rozmlouvá s tou vichřicí. Musím říct, že mně je skoro bližší ta druhá možnost, prostě probral se. Oni ho probudějí s tímhle, ti nevadí ti, že hyneme a že jdeme ke dnu a on jak je vyčerpaný a spal tam, tak se teda jenom probere a tak jako přes rameno okřikne to moře a pak ještě něco řekne těm učedníkům, co blbnou a spí dál. Něco jako proč mě kvůli tomu budíte, že? A to, co řekne tomu rozběsněnému muři, zhruba odpovídá způsobům, jakým se okřikne pes, něco jako drž hubu nebo sklapni. Když si v nějakém kázání použil, asi hodní seniorní pak za to vyčítal, že to tam nemělo takhle zaznít, ale je to tady, Ježíš. Tak prostě nemluví v kázání, mluví k bouřce, tak používá takových expresivních výrazů. Celý ten Ježíšův zásah je vlastně u Marka podán jako exorcismus. Ne jako nějaký přírodní zázrak, ale jako další exorcismus. To moře je taky svým způsobem prostě sfanatizovaný. Moře je normálně hodný a teď je něco posedlo. Tak to okřikne, utiší ty nečistý síly, které je posedly a je klid. Klím, co jste tak zbabělí, ještě nemáte víru. Teď to učedníci dodatečně schytají. U Marka dodatečně. U Marka Ježíš opravdu prvně reaguje na to moře teda, aby je zachránil a pak to schytají za to, že ho probudili nebo... Jo, důležité je, že skutečně je dodatečně to, jo. Ale co je vlastně ta výčitka? Celý ten příběh je vyprávěn ve výčitkách. Nejprve učedníci vyčítají Ježíšovi, potom on teda okřikne moře, to možná není výčitka, ale potom on vyčítá jim, že ho probudili. Co? Bylo zbabělé, že mysleli na smrt, když se loď opravdu potápěla, nebo to, že ho kvůli tomu budili. Co by teda obnášela ta víra, kdyby ji už teda měli? Ještě nemáte víru, říká. Zvládli by teda takový exorcismus sami, nebo měli důvěřovat, že i spící Ježíš to zvládne? To tam zůstává takový trošku otevřený. Možná, že se to týká toho učitele a učení, které jsme zmiňovali na začátku. Ježíš pro ně guru, pro jejich životní cestu, ale zatím právě jenom životní, pokud se všechno daří. Že se má všechno dařit. A když ta jejich loď se odebírala ke dnu, tak měli pocit, že to jeho optimistické učení je na nic, že o tomhle nemluví. A Ježíš ten pocit neměl. Čili vyčítá jim, že neberou dost vážně, co říkal, že to neberou smrtelně. Báli se velkou bázní a říkali si navzájem, kdo to teda je. Je to trochu paradoxní, ale pochopitelné, Ježíš jim vyčítá zbabělost, ale o jejich strachu se výslovně nemluví předtím v té bouřce. Nejbrž až tady. V tom nastalém tichu, kdy na ně padne jakási posvátná hrůza. A současně s tím se dostávají o krůček dál ve svém pohledu. Nenabízejí zatím žádnou odpověď, ale už si kladou trošku jiné otázky. Navazujeme zcela bezprostředně na to utišení bouře, když se přeupujeme do 5. kapitoly, ale to bezprostředně další verš. Připlouvají k protějšímu břehu do oblasti Gerasenské. V tom nastalém tichu, v nastalém stišení po prožité bouři doplují k protějšímu břehu a Marek jen upřesní, že jsme v oblasti Gerasy. Tohleto upřesnění by se dalo dlouho rozebírat, toho vás ušetřím, ale ten základní problém je, že Gerasa je asi 50 km od břehu, takže my potřebujeme, aby to bylo na břehu, protože pro celý ten příběh. Marek
jakoby Bezelsně mluví o Gerase, nevíme, jaké měl informace, co se tam čemu, jak říkalo. Matouš je vidět, že už s tím má problém a místo toho říká Gadara. A to je něco blíž, ale stejně není na břehu. A Origenes potom přichází a ta nejpravděpodobnější možnost je Gergesa, která je opravdu na břehu a ještě Gerasa a Gergesa zní podobně, takže to mohlo být to ono, ale to je jenom tak jako na okraj. Čili připlouvají k něčemu, co je tam na břehu a podstatné je, že to ten protější pohanský břeh, jsou v jiné zemi vlastně. A když vystoupil z lodi, hned se k němu vyřítil z hrobu člověk v duchu nečistém. V té dynamice, kterou teď to vyprávění nabralo, na sebe strhne veškerou pozornost ten jakýsi napůl šílenec, který na Ježíše vyběhne. Přesto je dobré věnovat pozornost několika zdánlivě doplňkovým informacím, které tvoří pozadí toho děje. Ten člověk se vřítil z hrobu, jak to nemejon. Jinými slovy, tam, co jsme přistáli, je hřbitov. Před chvílí si na ně sáhla smrt, nějak tím prošli, nastalo veliké ticho a v tom nastalém tichu připluli na protější břeh, kde místo do přístavu živých vpluli do jakési nekropole, do města mrtvých, přímo na hřbitov. A přímo z toho hřbitova jim vyběhne vstříc člověk, který tam žije, ale evidentně to není hrobník, nýbrž někdo, kdo je posedlý tak, že žije na hřbitově mezi mrtvými. Posedlý smrtí. Tady samozřejmě narazíme na otázku, jak dalece máme s těmito motivy druhého břehu pracovat. Přesně řečeno, jak daleko s nimi pracuje Marek. Abychom to interpretovali jako variaci na Kristovu návštěvu v podsvětí, ze kterého je nakonec sami obyvatelé toho podsvětí pošlou pryč, to by asi bylo už jako příliš. Ale interpretovat to jako motivy, které se nabízejí a Marek si toho je vědom a v jakémsi druhém plánu si s tím pohrává, to si myslím, že je přiměřené tomu textu. Obraz druhého břehu je dobře starověký, v Řecku převážel do Hádu převozník Cháron přes řeku zapomnění na druhý břeh, v Egyptě zase bývala na jednom břehu to město živých a na druhém břehu Nilu ta nekropole. Prostě to je obraz, který se tady nabízí, že se člověku vybaví, zvlášť, že to je ten pohanský tam břeh, divnej. Ale i kdyby Marek vůbec nepomyslel na tyhle ty další významy, tak zůstává, že v téhleté části vyprávění prostě změnil atmosféru příběhu a dále se s tím takhle budeme setkávat. Odteď jsou učedníci, abych tak řekl, citliví na smrt a budou jí potkávat, kam se podívají. Přistáli na hřbitově, až budou odplouvat, bude hladina podkrytá utopenými prasaty, až konečně z toho vybřednou zpátky a přistanou zase u toho svého břehu, tak jedna z prvních informací, která je čeká, že u Jairu umírá dcera, než tam dojdou, tak umře. A předběhne je pohřební bratrstvo. A o kousek dál později se dovíme, že byl právě popraven Jan Křtitel. Ale to byl jenom jeden motiv, který je spjat s tím protějším břehem. Ten druhý motiv, který s tím ovšem židovském myšlení souvisí, je pohanství, tedy kultická nečistota. Tohle je pohanský břeh, to už samo o sobě znamená nečistý. Nedosti na to jsou tu i ty hroby, které v židovství nejsou ani tak posvátné, jako právě opět něco nečistého, nečisté místo. Z těch hrobů vybíhá člověk posedlý nečistými silami, jen pneumato a katartcho. A ještě pro úplnost se opodál pase obrovské stádo prasat, což jsou ty nečistý zvířata, kterým se každý židobloukem vyhne. Čili teď jsou ty učedníci musí mít pocit, že nesmějí na nic šáhnout. Tak, vybíhá. A teď je ten, co vyběhl, je teď charakterizován dál, který měl příbytek ve hrobech. Z toho předchozího verše jsme zatím jen slyšeli, že z hrobu vyběhl. Teď se upřesní, že tam opravdu nebyly náhodou, ty hroby jsou jeho domov.
v jeho domově to vypadá jako na hřbitově a hřbitov je jeho domovem. Jo, čili jestliže Marek prve naznačil, že co si jako smrt si sáhlo na učedníky, teď možná štítivě vylezají na ten pohanský hřbitov a snaží si raději na nic nesahat, tak teď ale najednou proti ním vyběhne někdo, kdo v tom žije pořád. Ani řetězy už ho nikdo nedokázal spoutat. To je najednou trošku překvapivé sdělení. Při vší bizarnosti té situace zatím nebylo zmínky o tom, proč by ho měl někdo poutat. O náhodných kolemjdoucích, které potkáme na ulici nebo třeba i na hřbitově, většinou neuvažujeme, jak silný řetěz by je dokázal udržet, z jakého by se nám vysmekli. Čili tahle ta informace si žádá další vysvětlení a zatím má jenom vzbudit naši vzdělost. A vysvětlení přijde teda v zápětí, protože ho často poutali okovy i řetězy a on ze sebe řetězy strhal a okovy roztřískal a nikdo neměl sílu ho zkrotit. To je zatím spíš jenom rozvinutí té informace, že to nešlo ho spoutat, nebo proč to nešlo ho spoutat. Nicméně už z ní trošku vyplývá, že je neskrotný a že se z nějakého důvodu již dělí pokusy ho nějak pacifikovat. To plné vysvětlení si Marek nechá až do toho dalšího verše. A neustále ve dne v noci byl mezi náhrobky a ve skalách a křičel a byl se kamením. Tady je teprve dokreslen obraz tohohle člověka. V dnešních termínech bychom mu snad ke všemu ostatnímu mohli přičítat i nějakou fascinaci tím světem mrtvých nebo nějakou nekrofilii, nejspíš právem. Přesně za to ovšem není řečeno, že by to byla jeho volba. Výslovně z tohohle popisu vyplývá, že už nedokáže žít mezi živými. Je neschopný žít v lidské společnosti, ve společnosti živých lidí. Mrtví ti ho nechávají křičet a jim jedno, že kolem sebe mlátí kamením a sebe samého z toho nevynechává. Čili svět mrtvých je v tomto případě především vyhnanství, kde má od světa živých pokoj a může se pokojně věnovat té své sebedestrukci. Jakoby zpřetrhal vztahy se světem a teď se pokoušel je zpřetrhat sám se sebou. Ovšem ty vztahy se světem, popravdě řečeno, to, co váže ke světu živým, to byly hlavně ty řetězy na rukou, okovy na nohách, to je ta druhá stránka věci. Ten příběh nám bude vyprávěn jako exorcismus, vrcholí Ježíšovým exorcismem. Exorcismus znamená, jak už jsme to potkali, že ten člověk sám o sobě není zlý, on trpí něčím zlým. Tady je to podáno ještě názorně díky té sebedestrukci. To, co je nebezpečné pro jeho okolí, je nebezpečné i pro něj samotného. Není zlý, ale to neznamená, že by nebyl nebezpečný. Jeho trpení může schytat každý, kdo se mu přiblíží, asi jako kdyby byl nějaká raněná šelma. A právě tak nejsou zlí ti, kdo se opakovaně pokoušejí ho poutat řetězy a nasazovat mu okovy. Je to strašlivě paradoxní, ale oni se těmi pouty snaží ho vysvobodit od jeho samého, zachránit před tou sebedestrukcí. Ty řetězy a jsou pokusy o pomoc a výraz bezmoci vlastně. Tyhle ty verše nabízejí jakousi anamnézu. S Ježíšem se nesetkávají lidé bez minulosti. Spíše té minulosti mívají až příliš a nemůžou z ní ven. To je konec konců příklad nejenom těchto posedlých, ale i všech těch celníků, kolaborantů, prostitutek, kteří a které se kolem Ježíše hemží, kdy mohou. Ale v extrémní míře, byť trochu jinak, je to případ i tohohle posedlého, který v něčem vězí. A je třeba čtenáře upozornit, že tady nějaké takové pozadí je. No, tyhle ty anamnézy, ty odbočky, které nám vysvětlí, od kdy to má a co to má a tak, jak se to projevuje, bývají i u jiných příběhů o uzdravení. Často jeden z těch motivů, proč to tam je, že je to, že to potrhuje tu Ježíšovu moc. 12 let trpěla, nebo od dětství to má Ježíš, ho teď uzdraví. Ale zároveň je to taky pokus nějak pojmenovat, nějak naznačit právě tu minulost, kterou si člověk nese na hřbetě. A když spatřil Ježíše, už zdaleka k němu běžel a poklekl před ním. Čili ten člověk, o němž jsme už pochopili, že skřížit mu cestu není bez rizika, ten se teď sám vyřítí Ježíšovi vstříc. To jejich střetnutí v prvních okamžicích vyzní téměř idylicky. Místo, aby Ježíše pokousal nebo zahnul do své hry s kamením a řetězy, poklekne před ním, skloní se.
Nicméně tahle ta idylka trvá jenom do následující věty. A strašně hlasitě křičel, co je ti po mně, Ježíši synu Boha nejvyššího, zapřisahám tě při Bohu netrapně. Marek líčí paradoxní reakci člověka, který je přitahován a odpusován současně, běží k Ježíši, sklání se před ním a současně se ho snaží zahnat, zaplašit, projevuje zájem a zároveň útočí, opačně útočí, ale vlastně nechce, vlastně se sklání. Situace je o to komplikovanější, že není sám sebou, musíme tady rozlišit člověka samého a tu jeho posedlost, což ovšem není tak jednoduché, abychom mohli říct, že toho člověka Ježíš přitahuje a tu posedlost zahání. Spíš to vypadá, jako by se ten člověk ještě nedostal vůbec ke slovu. Jakoby celá ta dosavadní aktivita byla jakousi hysterickou reakcí právě těch démonů, nebo co to je. Ve své posedlosti ten člověk rozeznává u Ježíše autoritu a sílu. Přičemž to, že právě ti posedlí Ježíše rozeznávají, nebo u něj rozeznávají Boží blízkost, to známe už z toho prvního příběhu v Kafarnaum a z těch dalších podobných posedlostí exorcismu. Ten člověk se sice před Ježíšem sklání, ale to, co z něj vypadne, není vyznání. Není to víra, kterou někteří s oblibou dohledávají jako podmínku uzdravení. Ten dotyčný nevyznává svou víru, že bude uzdraven. To, co řekne, vypadá spíš jako pokus o smíření nejdřív. Co je ti po mně, nebo co jsme si, to jsme si, nechme se na pokoji. Pokus o nějaký pakt neútočení. Ale v zápěti už přejde do protiútoku. Ten posedlý, no, posedlost Ježíše zapřísahá při Bohu, aby je netrápil. Ať už je tomu, jako když těží se ubráníme dojmu, že ten pokus zapřísahat Ježíše obsahuje poněkud demagogické matení pojmu. Člověk, který tráví celé dny sebe ubližováním tím, že do sebe mlátí kamením, tedy najednou tvrdí, že Ježíšova blízkost je pro něj trápení, které si nezaslouží. Říkal totiž, vidí nečistý duchu z toho člověka. Tohle je Markova vysvětlivka, která se vrací jakoby o krůček zpátky. Jakoby se tady Marek jako vypravěč zarazil a potřeboval nějak dovysvětlit, proč je ta posedlost najednou tolik alergická na Ježíše, jakoby už předem. A tak tady Marek vysloví jakousi hypotézu, že nějaký dialog jakoby už skrytě proběhl. Což by ovšem znamenalo, že na první skrytý pokus se ten exorcismus ještě nepodařil nebo nedotáhl. To, co má onoho člověka v moci, se ještě brání. Nicméně ten hlavní dialog nás začíná v tom následujícím verši. Zeptal se ho, jak se jmenuješ, tedy Ježíš toho posedlého. A povídá mu, jmenuji se Legie, protože je nás mnoho. Vypadá to tak, že Ježíš se nenechá vyvést z míry a jeho otázka zní téměř konverzačně, jak pak ti říkají. Ve skutečnosti už je to součást toho exorcismu. Aby se s tím něčím vyrovnal, aby se s tím dalo něco dělat, je potřeba to pojmenovat. Znát jméno znamená možnost ovládnout, je to první kluček získání převahy, nebo jinak civilněji je to první kluček léčení. Neptá se na jméno toho člověka, nýbrž vlastně na jeho diagnózu. No a ta diagnóza, ta posedlost mu odpovídá. Odpovídá slovem, jménem, které nás nechá trochu na rozpacích, co si s ním počít a jak moc na něm, nebo jakým způsobem na něm stavět. On totiž říká, že se jmenuje Legie. Legie je římské slovo, je to jeden z těch latinismů v Markově, řecky psaném vyprávění, ale nedosti na tom je to římské slovo, které označuje římskou vojenskou jednotku, římskou branou sílu. Rozpaky plynou z toho, kam se máme situovat jako posluchači, co se od nás jako očekává, jak na to budeme reagovat. Když si zasadíme to jméno Legie do Palestiny Ježíšovy doby a necháme je zaznít uprostřed aramejsky nebo řecky vedeného rozhovoru, tak je to nevyhnutně něco politického, politikum a velká provokace. Jako kdyby se u nás za protektorátu nějaký takový zběsilý zoufalec představil, jmenuje se Wehrmacht, nebo v Praze v patřičných letech představil, jmenuje se Bratrské armády z přátelených zemí. Prostě z pohledu tehdejších Palestinců je posedlost toho člověka přirovnána k okupační armádě, respektive římská armáda, římská vojenská divize je přirovnána k posedlosti a fascinaci smrtí.
jako je tenhle ten člověk posedlý démony, tak je toho času zaslíbená země, tam na druhé straně jezera posedla okupační armádu Římanů a naopak. Takhle to mohlo znít původně v Ježíšově době. Jenomže, když vypráví evangelista Marek, mají ještě jeho čtenáři tuhle perspektivu? Vnímají římskou armádu takhle? Pokud je Markovo evangelium, jak praví tradice, napsáno někde v Římě a jeho čtenáři už jsou křesťané z pohanů, pokud jsou sami čtenáři Římané, vnímají slovo legie jako narážku na okupaci. Ale ať už je Marek napsán kdekoliv a komukoliv, některé věci se snaží podržet a předat. Například to, že je nějaké napětí mezi Galileou a Jeruzalémem a zdaleka není jenom věroučné, ale i politické, to tam předává docela dobře. To, že celníci jsou vlastně v podstatě kolaboranti s Římem, to taky předává. A hlavně, ať už je Marek napsán kdekoliv a komukoliv, tak je důležité kdy. A tady se celkem všichni shodují, že to kolem roku 70, kolem židovské války. Ty odhady mají rozptýle si na začátku, nebo koncem, nebo v průběhu. Ale každopádně Markovi čtenáři mají před očima, nebo v živé paměti, to obrovské povstání Židů proti římské okupaci, obležený Jeruzalém, možná už zničený chrám a čerstvě zpustošený Jeruzalém. Čili jsou dvě možnosti. V době, kdy mohl proběhnout tenhle ten rozhovor, muselo slovo legie znamenat okupační armáda tam na druhém břehu a muselo být vnímáno jako politická narážka. Přičemž v té době v zemi spíše pozovala jedna legie a držela se spíš v kasárnách. Zatímco když Marek tohleto evangelium píše a první čtenáři ho čtou, cirka o 40 let později, tak je těch legií v zaslíbené zemi hned několik a právě ji aktivně plundrují, včetně genocidy v Galileji, a země je posedlá Římany, kteří v ní nenechávají kámen na kameni. A tenhle ten posedlý, který do sebe mlátí kamením, se té zemi poněkud podobá. Ať to vezmeme tak nebo tak, jde to, nám to nakonec dost podobně. Ti, co se jmenují legie, ho velmi prosili, aby je nevyháněl pryč z té země. Zatímco v tom předchozím příběhu prováděl Ježíš jakýsi zvláštní exorcismus moře, teď je to pro změnu jakýsi exorcismus té země. Démon nebo démoni nebo posedlost a legie netrvá na konkrétní osobě, ale do emigrace se jim nechce. Tím víc to nahráváte představě, že celá ta pohanská země z hroby a prasečím inventářem je prostě nečistá a oni tam chtějí zůstat. Bylo tam na svahu obrovské stádo prasat, která se tam pásla. To stádo prasat je zmíněno teprve nyní. Sugestivně dokreslují ten nepříznivý kolorit pohanské území, ale ten jejich okamžik slávy přijde až o dva verše později. A prosili ho a říkají, pošli nás do těch prasat, abychom do nich vstoupili. Tohle je prvek, kterému religionisti říkají epipompe, přeposlání vlastně. Zatímco v některých exorcismech se mluví jen o tom, že nečisté síly jsou vyhnány pryč, tady je jako vyjádřena ta zkušenost, že to zlo, posedlost, fanatismus, lidská zloba jen tak sami o sebe nesublimují, nevymizí a mohou se, abych tak řekl, vrazit do něčeho jiného. V tomhle případě se vrazí do něčeho, je to do čeho se vrazí jakoby koordinováno, je to z toho židovského pohledu tak trošku svůj k svému, nečisté síly do nečistých prasat. I dovolili jim to a vyšli ti nečistí duchové a vešli do prasat a celé to stádo se vrhlo ze srázu na moře, bylo jich na 2000 a utonula v moři ta prasata. Téměř to vypadá jako jakési vyjednávání o volný průchod, jehož výsledkem je kompromis, dovolím prasata, ale v kraji stejně nakonec nezůstanou, zřítí se i s těmi prasaty do moře. Zajímavé je, s tím pracují některé komentáře, že Ježíš přitom v určité legii, ten duch se, ty nečisté síly se tady jmenují legie, a že Ježíš v určité legii použije i vojenskou terminologii. Někdo si dal tu práci, že dohledal, že to, jak jim to dovolil, že to je to slovo epetrepsen, že je tak jako, že jim dal rozchod. Dal jim rozchod a to, jak oni se vrhnou do toho moře, tam je zase sloveso ohromné sen, které se taky používá jako vyrazit na steč. Jo, takže
si v té řečtině s tou legií jako Marek pohrává docela dost. No, možná už i ten Ježíš jako, tam používá tyhle ty termíny. No, tady se pak samozřejmě nabízí řada úvah, například o tom, že jeden člověk je pro Ježíše důležitější než celé stádo prasat, nebo že člověk vydrží víc, než co vydrželo stádo prasat. Případně se můžeme ptát, někteří badatelé se ptají, pro koho chovali tak velké stádo prasat, a odpověď by mohla znít proviant pro vojáky, takže by to byla i taková jakási bizarní sabotáž. Určitě možná. To jenom cituji jiné. Tak, ti, kteří se pásli, utekli a zvěstovali to ve městě i na venkově a přišli se podívat, co se to stalo. Mohli bychom to říci o ním obratem, který už z evangelií známe. Pověst o Ježíši se roznesla a přicházejí k němu zástupy, jenomže teď poněkud jinak, než jsme uvykli. Také jsou ovšem v jiné situaci. Přišli k Ježíši a hleděli na toho posedlého, jak sedí oblečený a při smyslech toho, co mýval legii, a báli se. Opět zvláštní, ale docela dobře představitelný paradox. To, že se ten posedlý chová rozumně, zbuzuje v tu chvíli ještě větší hrůzu, než když zuřil. Ovšem, jak v zápěti uvidíme, hrůzu umocňuje i ta chovatelská kalamita, kterou Ježíš právě způsobil. Můžeme sice ve svých úvahách a ve svém komentáři zdůraznit, že pro Ježíše je jeden trpící člověk důležitější než to celé obrovské stádo prasat, ale pro chovatele z toho města evidentně nikoliv. Ti, kdo ho viděli, vyprávěli, jak se to stalo s tím posedlým a s těmi prasaty. Teď se teprve dodatečně dozvídáme, že jsou přítomní i nějací nezávislí svědkové, snad stále ještě pasáčci z toho 14. verše. Doposud bylo vyprávění tak soustředěno na Ježíše a toho posedlého, že všichni kolem s ním ustupovali do pozadí a začali ho prosit, aby odešel z jejich krajiny. Pozoruhodné je, že vlastně ta prosba je stejná, jako jedají vlastně stejně jako ten posedlý. Snaží se Ježíše přimět k odchodu. Na druhou stranu, objektivně vzato se nelze divit. Přišli asi tak o 200 tun masa, přišli o svoje stádo, a pak, když jim dříve připadal nebezpečný ten posedlý, teď jim musí připadat nebezpečnější Ježíš, proto spíš úctivě smlouvají. Když nastoupil do lodi, prosil ho ten posedlý, aby byl s ním. Nedovolil mu to, ale povídá, běž domů ke svým a zvěstuj jim, co pro tebe učinil Pán a jak se smiloval. Ta prosba toho uzdraveného muže je pochopitelná možná, ale pro Ježíše poněkud prekérní. Je sice vyléčený, ale je to pohan, zatím pohan. Pohana Ježíš mezi nejbližšími učedníky přece jenom nemá. Ježíš nakonec vyřeší situaci tak, že sice odejde z té krajiny, ale zanechá toho vyléčeného místo sebe jako náhradu, jako zvěstovatele, jako takového prvního misionáře. Ta slova běž domů ke svým stvrzují na jednu stranu to uzdravení. Na začátku příběhu žádné své neměl a doma znamenalo na hřbitově. Teď už je schopen opět žít mezi lidmi a dokonce jim má co říct, tak to poslán. Odešel a začal zvěstovat Dekapoli, co mu Ježíš udělal, a všichni se divili. Zřejmě už pro Marka je to jeden z těch momentů, který zakládá misi pohanům. Nejenom, že tady Ježíš ad hoc pomohl pohanovi, i v Dekapoli byla židovská diaspora, ale vůbec nic nenasvědčuje tomu, že by k ní tenhle ten vyléčený posedlý někdy patřil, ale navíc je ještě posílá zvěstovat svým, tedy těm dosavadním pohanům. A je tam zajímavý posun, v tom předchozím verši ho Ježíš vyzval, aby zvěstoval, co mu učinil Pán, rozumějme zřejmě Hospodin. Ten vyléčený pohan se chopil jakési christologické verze a zvěstuje, co pro něj udělal Ježíš. No a Ježíš tedy teď s učedníky nasedne do lodi a vrátí se na ten jejich sluný domácí břeh, kde už na něj čekají zástupy. Ale jak už jsem naznačil, jen co tam přistane, přijde za ním jakýsi Jajros s tím, že mu umírá dcera, a o chvíli později se dozvíme, že byl popraven Jan Křtitel a Janovi učedníci přicházejí za Ježíšem. Prostě ta smrt už tam někde zůstane opodál a nic už dál nebude jako dřív.
tom vás dneska nechám, tady skončíme.